Hrabastýři. Před nějakým časem jsem měl takovou potřebu dělat kovářské práce v takovém nějakém menším rozsahu. A tady v okolí nebyla nějaká možnost, že kdybych přinesl tam pár majzlíků nebo nějaké takové podobné věci, že by mě to někdo udělal třeba za 2 dny nebo tak nějak. To doba byla nepřijatelná, pochopitelně kovář nedostal 5 vyhnění kvůli nějakým 10 majzlíkům. Takže jsem na to někdy musel čekat dlouhou dobu, což bylo nevyhovující, tak jsem tak pokukoval po nějakém indušním ohřevu. Samozřejmě ne, že jsem bych ho chtěl zakoupit, ale já jsem tak chtěl si to udělat. Hledal jsem na internetu samozřejmě tomu nějaký podklady, ale nějak moc k nalezení toho nebylo. Trvalo mě to teda docela dost, dalo mě to dost úporné práce, než jsem něco vydal, protože takhle česky nic takového není. No, nebo tam vždycky někdo prostě ukázal, jak to funguje od rozžavení žiletky, což mi nějak asi by nepomohlo, až po teda nějaký třeba větší výkony, ale vždycky tam ukázali prostě, jak mašina funguje a něco, nebo třeba i jak vypadá vevnitř, ale že by k tomu dal někdo nějaký takový trošku podklady, nebo by to pustil, podělil se o to, jak to dá dokopy, nebo jak to funguje. Od toho vzehnání teda jsem dlouho nic jsem neměl, nebo jsem nesehnal. Až teda po nějaké době jsem narazil na bastýře, který to prostě udělal, funguje mu to a podělil se o to. A já jsem teda čerpal z několika zdrojů, protože mě nevyhovoval úplně přesně, což je asi tak jako samozřejmě, že jo, ani jeden z nich. No, tak jsem se pustil do výroby, dal jsem to dohromady, funguje mě to a podělím se o to česky. Jestli se to někomu bude hodit, nebo nebude, otázka. Prostě se o to podělím a pastýři, mrkněte na to.
naprosto stačí tolik vody. Opravdu čerpadlečko fontánkový naprosto vyhovuje. Vyzkoušený. Tak, zavodněný to je.
Nakreslíme si blokový schéma vlastně celého toho zařízení, z čeho se skládá. Takže vlastně je usměrňovač, síťovej, z kterého nám pousměrňuje filtraci, vychází 320 V. A následuje střídač. A za střídačem už v podstatě je rezonanční obvod. Jedná se teda o sériovou rezonanci. Střídač samozřejmě musí mít nějaký řídící obvod. Jo. Zpětná vazba z rezonátoru. Musí tady pochopitelně mít i napájecí obvod ze sítě. No, to by tak asi bylo vlastně v podstatě všecko, no, na tím zase nic tak moc složitýho není. Jo. Něco nám tak zběžně k té hlavní desce, té silové. Je to polomustek. Jo, asi k tomu nějak nic moc vysvětlovat nebudu. Je střed, kladná záporná strana, nebo horní dolní, jak se může říkat, tak buď to je seple, tenhle tranzistor, přes induktor se vybí tento kondenzátor, když tento tranzistor rozepne, tento sepne, tak se vybí tento kondenzátor přes induktor, takže se tam mění polarita, že jo, tím nastává vlastně to střídání. A to je tak asi všeobecně, to by stačilo, že jo. Tranzistory IGBT, konkrétně 20N60, je to 20A 600 V. Bez vně osazených diod už zkoušel jsem to. Diody jsem potom odpojil to bez toho, bez problému, takže nevidím důvod, proč by tam měly být další ještě nějaké součástky montované. Takže nehře to, žádný to nevykazuje problémy, je to vlažný při provozu. Při těch 20A, co ty tranzistory mají, mohly by tam být i třeba výkonnější, ale jede to bezvadně. No, tohle je přepěťová ochrana, jenom taky taková standardní záležitost. Tohle je transíl obousměrné 18 V, které slouží jako přepěťová ochrana gateu. No a tady ta sestava tady těch dvou rezistorů a té diody je kvůli zajištění D-timu. To znamená, že když tento tranzistor spíná, tak tento musí být zaručeně už rozepnutý a obráceně, že jo? Protože když sepnou oba dva, tak je jasný, co se stane. A funguje to tak, že vlastně když jde kladný puls do gateu, tak prochází těmato dvoma rezistorama, což přes tuto hodnotu dioda je uzavřená, protože je v nepropustném směru. Když se změní polarita vybíjecí, když se vybíjí gate, tak vlastně tato dioda se otevře, přemostí tento tranzistor a vybíjí se to přes ubytek, která samozřejmě je to šotky, dioda je rychlá, takže nepatrné, takže se tam uplatňuje hlavně jenom tady ten druhý rezistor, jo, tak je pomalý na nabíjení, jo, takže sepne pomalejc a rychleji se vybíjí, jo, takže tam ten je zaručený ten D-time. Měl tady ty
Ty kondenzátory, to jsou ty čtyři, co jsem tam ukazoval na té desce z 94, 94, to jsou tady tyhle sty. A jinak toto samozřejmě je mimo desku. A to jsou tady udělané takový celkem robustní svorky a je to vyvedený mimo desku, protože toto je induktora a rezonátor, cívka pracovní s kondenzátorem, že to je umístěný vedle. No a toto patří zase už do na desku řídícího obvodu. No, tak asi nějaké podrobnosti, co se týče hodnocení částek, to budu prezentovat ještě potom později. Teď řeknu něco k rezonátoru. Součástem, z kterých je složen, a hlavně taky určitým pravidlům, za kterých, nebo který se musí dodržet, aby to správně pracovalo. Takže způsob 1. Měděný potrubí, kudy má protíká voda, to není nedůležitý, protože při tom výkonu opravdu, když tam protíká, se ta trubka zahřívá docela dost. Tady máme dané kondenzátory. A tohle tvoří vlastně závit schematicky. Vlastně by to mohlo být, že tady je induktor, tady je závit na krátko a tímto způsobem takový, lebo to je tím, že tady je umístěný toroid, na kterým je vynutí primární, což je tohle. A ten závit na krátko je prostečné tímto toroidem, samozřejmě, jo, takže to tvoří, uzavírají to ty kondenzátory, že jo, proud prochází tady tímto obvodem. Toroidní jádro způsobí magnetické pole, je prochází proud. Otázka je ta, ale že když proud prochází, tak prochází prvně tímhle kondenzátorem, tady je úplně maximálně a nejvíc namáhané ze všech, protože je nejbliž cívce. Pak tímhle a pak následně tímhle, také se proud rozděluje. Jo? Takže tento kondenzátor je absolutně přetížený, tento je tady někde mezi a tento se fláká. Jo? Takže když to tak řeknu úplně lidově, není to správné řešení. Jo? Takhle ne. Ne. Takže druhá varianta je tento způsob. Jsem to namaloval blbě, bych tak docela řekl. Samozřejmě, omlouvám se, ale nevím, kvůli tomu točit další video. Je to prostě, je to takhle. Výborně. Takhle je cívka. Zas voda teče jedným směrem tam, který vytíká ven. A kondenzátory jsou umístěny zde. Na toroid máme místo tady. Je to úplně jedno, v kterých místech je umístěné, protože ten kruh uzavírají ty kondenzátory, takže v kterékoliv v místech to může být podle konstrukce, jak je to potom momentálně provedený mechanicky, tak je umístěné, akorát pak záleží, jak se zapojí primární vynutí, anebo jestli ten toroid se otočí, tak záleží na tom výstupu, aby potom to rozebereme dál a vypracovala správně zpětná vazba. A teď, když prochází tímto obvodem,
tak prochází tak, že do tohoto kondenzátoru má nejkratší cestu, ale nejdelší má ven. Tento takhle zase, ten poslední zase má nejdelší cestu a nejkratší ven, takže ty kondenzátory jsou naprosto stejně proudově zatěžovaný. Takhle to správně má vypadat. Pak až budu natáčet ten rezonátor, který má vyrobené, tak se to tam, tak je tam krásně vidět. Ta trubka. Je potřeba to dělat z trubky měděné, která se používá na klimatizaci, nebo zkrátka je to silnostěná měděná trubka, je to k tomu určený. Vohýbá se to naprosto perfektně bez nějakého sypání písku do toho nebo nějaký takovýhle komplikace. Ne, to se ohýbá naprosto perfektně na docela i malý průměry, stačí jenom nějaký prostě nějaký to kopito na to, na který se to navine podle průměru, jaké potřebujete, a naprosto perfektně bez problémů se ta trubička na to natočí. Takže z tohoto materiálu je důležité, aby to bylo. Tady samozřejmě můžou být nějaké šroubení, které se může používat na to, že ta cívka se odpojí a může se tam dát jiná, podle toho, že se to používá na nějaký jiný účel, aby měla jiný tvar. Což samozřejmě, ale v tomto mém případě by... Vždycky, když ta cívka se vymění, tak se musí přeladit ten obvod. Jo? To znamená, kdo to má řízený nějakým kontrolerem, tak to tam samozřejmě pracuje jinak, ale já se snažím vyrobit něco, co kontroler nemá, prostě, aby to bylo co nejjednodušší. Takže by se to samozřejmě dalo řešit nějakým zásuvným modulem, který bude očíslované podle cívky, které se zasune do toho betona, dělí, dá se tam cívka a může to valit. Zase by se to vyřešilo jednoduše. Ale nepatřím do generace, která programuje, zkrátka, no, přiznávám se. Takže takhle. A abych se vrátil zpátky k těm šroubením, tak musí to být šroubení, přes který bude protíkat ten pracovní proud. Jo? Takže to nemůže být nějaký šroubení, kde bude nějaký těsnění nebo takový, který to bude oddělovat. Musí tam projít ten proud. Jo? Takže třeba co se týče šroubí na klimatizaci, co má vlastně roztaženou trubičku jako do hodilka a do toho zapadá z druhé strany napájený na trubku, takovýhle tvar, jo, taková fitinka, takže a přesto je také převlečná matka. Tady proti tomu je protikus, jo, a když se to zešroubuje, tak to prostě je na tvrdo spojený materiál, kterým to fakt proteče, tak takový šroubení jsou nejlepší, nebo jsou pak ještě nějaký samořezný. Ale musí to umět přenést to proudové zatížení. Jinak třeba ke kondenzátorům. Začal jsem taky, když jsem to měl tak jenom napojený na laboratorní zdroj, nějaký prostě takový jenom principiální záležitosti, tak jsem používal malý kondenzátoričky, tak se to jenom napálilo, se jich tam prostě do hrsti, že jo. Jenomže pak jsem pokračoval dál a dal jsem tam kondenzátory třeba, které pocházely z indučního vaříče, ty rezonanční, které tam jsou, a ty samozřejmě, když jsem tomu trošku dal výkon a dostalo se to do rezonance, tak se to nafouklo do impozantních rozměrů. Pak jsem koupil od firmy Chemet kondenzátory, které byly, řekněme, na celkem větší proudy. Jo, mluvím řádově třeba 50 amper, což jsem si myslel, že jsem o tom ještě tak nevěděl. I se nafoukli tak tež. Tak pak jsem koupil přes eBay. Firma Daven Cup vyrábí přímo kondenzátory, které jsou určené tady pro ty rezonanční obvody. Řekněme, že ty peníze se do toho vložit musí. Jinak tam budete mít strašný nějaký monstrum a nikdy se nedočkáte toho výsledku, kvůli kterému to vlastně děláte, že nejenom, že to nebude fungovat tak, jak to má, nebude to mít výkon a nevím co všechno, nějaký problém, bude se to hřát, protože ty kondenzátory, to aspoň výrobce uvádí, u většiny jsou velice chvolostivé na teplo, nesmí přesahovat třeba 70 stupňů a musí se to fakt hlídat. Takže
A když je to tak dost drahý, tak je potřeba to respektovat. Takže kondenzátory se vyplatí, když opravdu použijete kvalitní a když to dáte dohromady, tak to pojede. Tak jsem to udělal, prošel jsem si nějakým taky anabázi, tak nemusíte i vy. Feritový jádra, všechno přiložím potom, kdo bude chtět v nějaké dokumentaci. Mám to skovaný od toho, kde jsem to koupil, co je to, je to firma TDK. Jádra, ty rozměry, to všechno, je to 50 jádro. Je to poměrně dost robustní, ale opravdu funguje to a kvůli tomu jsem to dělal. Takže pak, jak je to fyzicky, jak to vypadá, budeme dál, se na to podíváme. Tady je ukázka, jak je konkrétně provedený ten rezonátor. Já tam nemám teda svorky, já to mám takhle zapájený. To zvedá na furt, protože já to používám jenom na kování majzlíku do boracích kladiv, takže cívka je tomu taky přizpůsobená. Je to prostě zatím, anebo pořád to nevím, jednoúčelové zařízení. A zpátky k tomu rezonátoru. Tady je to upevněný plastovýma přichytkama, ale přesto všechno, že to je plast, i ten šroubek, jestli to je vidět, je prostě pěkně zatavený. To úplně to tu přichytku rozpustilo, ale jenom tady z té strany. A dělá to samozřejmě po směru proudu i tady. To nevím, nebo vím, co to je, ale nemůžu to nijak změřit tady vlastně taky, jo, to tady vedle, to bylo úplně vyhořelo v tom dřevě vypálený. A dělá to jenom vždycky jenom z jedné strany, to znamená, že to vyzařování té cívky nebude až tak zanedbatelný nebo pomíjený, ale je to, proto jsem to třeba dal i do té dřevěné bedinky. A zůstane to v ní, protože to nevím, to už jde mimo nějaké moje schopnosti to změřit nebo nějak to zjistit. Ale vypadá to, že to je docela dost velká energie. Takže takhle je ta přímo ta konstrukce. Tady je, bych mohl k tomu vzít ten nákres, ale kdybych tak viděl, kam jsem ho dal. Tak když už jsem to přerušil, tak už jsem to namaloval na ten papírek úplně přesně tak, jak je to tady, ať se to neplete, a myslím si, že to bude tak jako na vysvětlení lepší. Takže tohleto. Tohleto je ta strana, kde je induktor, což je tady konkrétně tohle. Tady je ten ohyb, kterým jsme se bavili, proč tam je, jo, na ten se zapojí tohle, co ukazuju, je tady tohleto. Je tady ta druhá strana, která vede tady, je ze spodu těch kondenzátorů. A tak to vidět třeba. Není to jasný, že to, tak to je tohle, že to je ten rovný díl. Voda, jo, tady je jedna voda, tady je ta druhá voda. Tak, to by bylo ono, takhle. Tohle, co tady vidíte u toho induktoru, to je ještě jeden feritek, které tam mám namotané, pár závitů, a ty mě slouží kvůli vynutí, je paralelně k tomu je rezistor kvůli zákmitům, a to používám na měření, abych si tam mohl připojit osciloskopickou sondu
Nepotřebuju žádný oddělení, žádný speciální sondy, prostě tímto jsem si to oddělil a můžu měřit střídač a, nebo napětí na kondenzátoru zároveň, takže napětí na kondenzátoru, který je potom potřeba k tomu seřízení a prod z invertoru přívod do toho induktoru, jo. Takže doporučuji, že to budete dělat, tak ten toroidek může být daleko menší, co se prostě vleze na ten vodič, který vyjde z toho vynutí. Že pak si na to nakonec nasadíte nějaký okon, nalisujete nebo napájíte a už ho tam prostě nedáte, jenom kvůli tomu, jako jinak to, ale je to celkem takový, dobře se mi to osvědčilo. Takže takhle vypadá ten rezonátor, teda doopravdy, jak je mechanicky prostě vytvořený, tady ta trubku trošku. Jsou tam 4 ty jádra, je to opravdu teda, je to výkonná záležitost. Nelituju toho, že jsem do toho nějakou kačku vrazil, protože to naprosto splní na moje požadavky. Toto je ten, jestli to tam tak šikovně, počkám, až to zaostří, to je ten kondenzátor, jeden kap, 1,1 mikro 2000 V, jo, výrobce píše 80 Ampér, jo, takže tři kusy 240 Ampér, což tak nějak podle toho, co jsem tak nějak počítal, takže něco přes 200 Ampér tam probíhá, takže by to tak odpovídalo. A nehřeje se to, valí to dobře, protože to nejde kontinuálně, že jo, vždycky nahřeju kovám. I tak, jako byly tady plánovaný, že by zde byly 4, ale jakož mě prostě místo 4 přišli jenom 3 a už jsem ten další nějak potom ten samej, protože to je docela dost dobrý, aby byly všechny stejné ty kondenzátory, tak už jsem ho nezehnal. Tak jsem to vyřešil zkrátka tak, že abych docílil té frekvence, kterou potřebuju, protože kapacita syndečnosti cívky, že jo, dělá ten rezonanční obvod, takže zkrátka jsem tady na cívce. Možná to na ní není vidět, nebo no to asi už se nepozná. Jsem to rozmotal, protože toto bylo mnohem delší, tady ty vývory, jo, tak jsem to musel prostě znova vypájet. Namotal jsem tam víc závitů, protože mám dojem, že aspoň 4 závity jsem přimotával ještě, jo, tak se to celý zkrátilo. No a tím pádem jsem nahradil, že aby docíli kmitočky, tak neměl jsem dost kapacity, tak jsem musel mít víc indukčnosti, že jo, to si nemusíme vysvětlovat. Ale jako podařilo se mi to dostat do oblasti těch 50 až 60 kHz, protože ta frekvence není, jo, stejná, ta se mění v podobu toho ohřevu, jak se materiál ohřívá, tak se mění ta jeho struktura. Takže proto tam musí být ten řídící mluvodu, co si potom k tomu řekne, ten fázový závěs, který udržuje rezonanci tím, že napětí spravujeme ve fázi a dělá to tím, že mění frekvenci vlastně toho střídače, že jo? Takže to bude probíraný později. Takže takhle vypadá rezonátor. A tyhle kondíky se vám teda opravdu nafukovat nebudou. Ještě možná taková malá vsuvka k tomu induktoru, co se týče uchycení. Takže je si to dobře vidět. Tady tohle, to je gumička z elektrikářské vývodky, která akorát pasovala na tu jedinou trubku. Je to vsunutý přesně podél té trubky, je to nasunutý do toho jádra, což to vlastně vystředí. Z druhé strany je to samý, jo? Že to vystředí to jádro na té trubce. A potom tady ta hadička rozříznutá je na to nasazená a z obou stran takhle
stlačená k sobě na doraz až té gumice, aby to zafixovala, a tyto příchybky z obou stran to krásně upevní a drží to. Není to natvrdo, je to takové jako silem bloková záležitost, tak pěkně to tam drží. Doporučit. Ještě k vynutí taková informace, jak jsem předeslal, dělal jsem z toho, co bylo momentálně po ruce. Toto je drát z primárního vynutí z motu, z mikrovlnky. Upozorňuji teda, že to je hliníkový, jo, ale vzal jsem 5 vodičů, teď se dívám, 5 nebo 4. Už sám nevím, 4, 5, 5 jich tam je. 5. Naměřil jsem si, kolik je potřeba nazávit, co jsem samozřejmě přidal, že jo, stočil jsem to dohromady trošku a šupl jsem to tam, a to, že to je hliník. Tady mám potom na koncu nalisovaný lisovací oko, pěkně jeden ten drátek po druhým pěkně očistit, na koncu to smotat, a když se to zalisuje, drží to dobře. Zatím mě to nevykázalo žádnou závadu, drží to, žádný přechodák nebo něco, že by tam bylo, nehřeje to, dobrý je to. Tak, tady je schéma řídícího obvodu a základem tady toho zapojení je fázový závěs, což je tvořený tady obvodem CD4046, a je to obvod, který obsahuje, kromě jiných věcí, ještě víc, my tady využíváme detektor fáze a napěťově řízený oscilátor. A to jsou vlastně jediný komponenty, které, co obsahuje, které my tady využíváme z tohoto obvodu. A teď bych to radši ukázal na blokovým schématu, ono se to tak lepší jako se v tím orientuje, potom si to zase se vrátíme zpátky k tomu schématu a vysvětlíme si, jak se to taky oživuje, jak se to vlastně spustí. Teď se podíváme na to blokový schéma. Toto je to blokový schéma, jsem si to tady trošku tak předčmrkl, takže tohle to je detektor fáze, což je tvořen teda hradlem XOR. Hradlo, jeho logická funkce nebo tabulka logická je taková, že když jsou oba vstupy ve vysoké úrovni, je výstup ve vysoké úrovni. Každá jiná kombinace vstupu znamená, že na výstupu je nízká úroveň. Takže když to se jedná o statický stav, že jo, ale tady nám přichází signál o vysoké frekvenci, takže se to tady neustále mění, ale když ve finále se zamyslíte, tak to hradlo reaguje na to, že jedině když ty dva signály jsou stejný, jsou ve vysoké úrovni, tak je na výstupu vysoká úroveň. Takže to na výstupu vytváří obdélníkové signál o různé šířce pulzu. Nebudu tady malovat žádný diagramy, to všecko, když tam dávám odkaz vám na ten konkrétní původní zdroj, z kterého jsem čerpal, tak tam je to vysvětlený i s těma grafama, ale to není na video tady to rozkreslovat, to je i zbytečný. Tento signál je přivěden do integrátoru, což je tvořený tady tímhle tím operačním zesilovačem. A integrátor dělá co? Že jo, podle šířky pulzu integruje a vytváří nám to vlastně napěťovou úroveň, jo, úroveň o různým napětí nebo o různé výšce napětí nám vytváří na výstupu. Jo, takže
takhle nějak je ta základní věc. A tady máme na pečově řízený oscilátor. Posléze je to zavedený z té zpětné vazby, že jo? Ale k tomu se dostaneme. Výstup z oscilátoru je přivedený na jeden stup hradla a druhý stup hradla je na druhé stupě přivedený signál z kondenzátoru. Je to tady na obodu, to můžu udělat hned, že představit, že ten signál, to je tady tohle z toho vlastně, že jo, a přes rezistor na střed mezi diody, mezi napájecím napětím, je to přivedeno na ten jeden stup hradla, což je teda 14, jo. A tohle to slouží jako tvarovací obvod, protože na tom kondenzátoru je sinusovka čistá, jo, tak aby nám to natvarovalo do takového trošku rádoby v obdelníku, které ten obvod akceptuje, aby ho mohl zpracovat, jo, protože je to logika, která je vlastně potřebuje nějaký hrany, ne úplně ostrý, ale bere to. V tomto případě to zapojení také to úplně stačí, jo. Takže jeden stup je z kondenzátoru a druhý stup je frekvence oscilátoru. A samozřejmě, že ten výstup toho oscilátoru, kromě toho, že je přivedený do toho detektoru, tak ten řídí frekvenci střídače. Jo? Takhle to je takový nějaký ten základ. A teď si řekneme, jak se to tady rozpohybuje. Tak nastavení nějaké takovýto oživení teda provedeme takovým způsobem, že tímto nastavovacím prvkem nastavíme polovinu napájecího napětí řídícího obvodu. Při tomhle napětí si v obvodu fázového závěsu nastavovacím prvkem nastavíme rezonanční frekvenci oscilátoru. No, takže teď má momentálně mu nastup přivádíme polovinu napájecího napětí a jeho vnitřním nastavením oscilátoru nastavíme takovou frekvenci při této polovině vstupní, aby odpovídala výstupní frekvence rezonanční frekvenci. No. Takže ještě jednou. Vstup máme nastaven na polovinu napájecího napětí, to nám to do vstupu a vnitřním nastavením oscilátoru docílíme toho, aby výstup frekvence byl taková frekvence střídače, která se rovná frekvenci, aby nám obvod rezonoval. Tím pádem nám zpětná vazba dává signál, protože se nám to teďka nezahřívá, jo? Nic cívka nedělá, nic se nemění. Takže zde na vstupu máme souhlasný signál, načež hradlo reaguje výstupem pulzu takové šířky, které odpovídají tady na výstupu potom celé té zpětné vazby toho integrátoru se zesilovačem. Je na výstupu napětí, který máme tady teď nastavený vlastně ručně, jo? Takže ta zpětná vazba už je teď v provozu, ale jede nám to na ruku. Takže kdyby se to začalo nahřívat, vypadne to z rezonance. Proto tam máme to malé napětí. Teď připojíme napájecí napětí, můžeme zvyšovat skokově, nebo no, je to lepší to neudělat hned naraz, ale napojit rezonátor teda na vyšší napětí, aby začal pracovat. A tuhle propojku rozpojíme a zapojíme tuhle propojku. Tím pádem dáme do činnosti zpětnou vazbu a jakmile se začne ten obrobek ohřívat a začne se nám měnit
indukčnost té cívky, tak se nám projeví tady fázové posun těch dvou signálů. Tím pádem zareaguje hradlo jiného šířkou pulzu, integrátor vyrobí napětí pro oscilátor takový, aby se zase tady ten fázové posun srovnal, takhle ta vazba začne fungovat a tomu se říká, že se ten závěs prostě zavěsí, ten fázový závěs, to je zavěšení. Takhle to funguje, doufám, že jsem to tak trošičku přiblížil jak co nejvíc srozumitelně, no. Takovouhle jsem si na to zatím udělal bedinku. Nechal jsem to na té desce, co to na to bylo původně a jenom jsem to vojel trošku, překližky jsem použil, co jsem našel. Jelikož to zatím neustále považuji za prototyp, tak jsem si tady udělal z plexiskla takový kryt. Abych neustále mohl sledovat, co se uvnitř děje. To mi nedá, abych neviděl dovnitř. Zase se tam nemusí pořád prášit. Tak. A tohle je, abych nenatahoval neustále hadicu z vodovodu a netekla voda mě do kanálu Bůh darma, tak jsem si už konečně tady na to dal čerpadílko, jaký prťavý, fontánkový, tady ty dva konce, pak uvidíme, ukážu, se strčí do kyblu, zlatne se zdroj a stačí úplně takový malý průtok vody, chladí to naprosto perfektně, bez problému. Ventilátor by asi chtěl mřížku, ale on ve finále přijde v obráceně, protože teď mě vytahuje z bedny ven přes tu mřížku z druhé strany, ale on by to měl mít, že by mě tlačit dovnitř a tady vyfukovat. No to jsem si, když jsem to dělal, nějak neuvědomil, ale to už je otázka. To je jednoduchý, ale je to zavřený. Bedince funguje to, složito už to nedělalo. Celkem hodně práce. Majzlíky jeden za druhým, šup, šup. Maximální spokojenost. Takže takhle to vypadá prototypově a mám takové podezření, že to tak asi skončí. No v době, kdy jsem to obaloval tady do té překližky, tak mě teda nenapadlo, že bych to mohl natočit, ale nebyl na to absolutně čas, protože jsem to potřeboval, aby to dělalo. Takže teď to tak trošku napravím, no, abych se o to podělil. Tady toto dole to je vstupní usměrňovač. Dole na tým chladiču je, to si to bude vidět, je to vidět, tam je usměrňovač, modul, že jo. Můstek 40 A, tady z druhé strany jsou k tomu kondenzátory připojený přímo takhle hned blízko desce, přímo na desku. To udělaný tak z toho začátku, jak jsem to prostě dělal jedno po druhým, tak je to tady na takovým dalším překliškovým modulu, když se povolí šroubeček tady, z druhé strany ještě jeden, odpojí se to od desky, tak se to takhle vydělá a ven. A je to krásně přístupný, kdyby se potřebovalo něco vyměnit. No to jsem taky tak jak si nějak myslel, protože jsem myslel, že to byly nějaké havárie, ale nedošlo k ním teda. Takže to funguje dobře, tady ty kondenzátory
který vidíme, tady tyhle cty, to jsou kondíky od polomostu tady a z druhé strany vlastně to tež. Je ta deska udělaná celkem veliká, je to tak uspořádaný, prostě jak je to na schématu, jak jde prostě signál, na některých deskách se to bere, takže prostě od začátku nakonec žádný sukování dopředu dozadu. Je to udělaný, třeba to tak být nemusí, ale já jsem to tak nějak jak si bral, že místa je tady dost, evidentně. Berince se dá pořádat taneční zábava. Takže to by bylo k tomu usměrňovaču a budeme pokračovat dál, se nějak budu věnovat té desce. Ještě malinko tady k tomu, co je neustále vzorným polím, ta žárovka. To je perfektní soft start. Tady pojistkový spodek zadarmo, žárovka za 10 korun a funguje to naprosto perfektně a spolehlivě. A je to tak, že ten hlavní vypínač, nebo vypínač prostě, který aktivuje tady to zařízení, má dvě polohy. Takže jedna poloha je přes žárovku, druhá poloha je pracovník, která tu žárovku překlemuje. Toto je deska plošního spoje toho řídicího obvodu. Tady je spínané 15V zdroj. Jehož původ už si já nepamatuju. Ale to už je na každém, to může být jakýkoliv zdroj. Není klasické, lineární. Toto je ten impulzní transformátor, o kterém jsem mluvil. Drivery, TCčka, u každého obvodu je všude vždycky blokovací kondenzátor, u těch driverů ještě navíc jeden elektrolit, protože tam je potřeba fakt, aby to napětí tam bylo dost tvrdý. PLL-ko 4046 a dvě 740 deníčky operáky. To je přívod od toho rezonátoru v kondenzátoru snímání napětí. Tady ty dvě diody mezi minus a plus napájecím a střed do středu přichází přes tady ten rezistor podle toho schématu, jak jste tam viděli, přichází do toho fázového závěsu. Zpětnovazební signál. Ty potenciometry, to jsou ty, co tam jsou na to seřízení. Tohleto je krásný jumper, který se použije při tom ladění. Prvně se propojí ta propojka na to nastavení toho středu napájecího napětí a pak se to přepojí na tu zpětnou vazbu. Takhle to mám tady provedený. Ještě takový detailiček tady podle toho originálu, podle kterého jsem to tam vlastně, podle toho zdroje, podle kterého jsem to stavil, tak tam se to všechno dočtete, tam je to velice dopodrobné. To asi tady tohle je korálek. Tam takhle blbě asi ukazuju, to není moc dobře vidět. Možná je, no. Zaostří to. Toto je korálek feritové, které je připojené na vodiči, které vede ke gateu. To by měl omezit nějaký takový ty zákmity, které by tam mohly vznikat. Je to tam docela dost podrobně zmiňovaný, je to tam, má tam i nějaký osciloskopický průběh, který bych samozřejmě, tak když by někdo chtěl, tak můžu udělat ještě další video, protože to by okolo toho se dá
udělat ještě mnoho a mnoho času se okolo toho dá natočit a napovídat. Když mi jenom chtět, co budu vědět, sdělím. Ještě k tomu impulznímu transformátoru. Takhle začnu. Já jsem zpočátku našel i takový schémata, kde to bylo prostě spinaný přímo z nějakých těch driverů. Byly spinaný ty tranzistory a to se teda mě neosvědčilo. Tam jsem třeba používal, jako fungovalo to, ale dělí se tam takový zajímavý věci, že ty prostě tranzistory mě i odešly, to klidně řeknu. A nemohl jsem v žádném případě přijít na to, všechno bylo tak, jak to bylo teda ve schématu, kde to někomu chodilo, nevím, jak je to možné, ale zkrátka fungovalo to, ale nějakou dobu a pak odešly tranzistory, takže to jsem měl takhle navinutý na feritu, to bylo kuchlí počítačového zdroje, že? To je takový povědomí, asi spousta z nás. Takže toto jsem potom, no, tento způsob jsem opustil a použil jsem teda ty drivery, ty TCčka, které byly řízeny teda z toho řídícího obvodu drivery a pak teprve ten transformátor, pak to fungovalo. A tak jsem jenom náhodně, jak jsem se prostě zajímal o tady tu nesu součástku, tak jsem narazil na originální transformátor. To asi nedáme. No, to asi nedáme. Zkusíme to takhle ještě. P0584NL. Asi to tam nevidíte teda, ale to já napíšu, že jo, to není. To jenom takhle, nebudu to se s tím trápit. Toto je originální prostě záležitost. Výrobek, že jo, stojí to 125 korun. Takže vůbec nemá význam se trápit s nějakýma takovýma obludama, protože to je na to i jako příliš velký, protože má to velkou jednučnost a jako neměla by být tak veliká, protože to hradlo je taky potřeba se nabíjet taky, aby se vyblo, že tak není dobře, když to tam hodně dlouho drží. Velká jednučnost. Nehledě na to, že krásné uchycení, má to prostě nádherný pozdro. Já jsem to koupil, tuším, ve Farnelu. Bude tam odkaz na to a nehledě na to, že Farnel má na to, no, já používám Eagle, ale to se dá použít na různý jiný kedy, jo, takže má tam ten model kedové, jo, takže stačí si to stáhnout a máte to v knihovně, šup, pěkně se to používá. Takže tohle to tam jede bezvadný. Nic nevíme, ještě toto jsem zase, jak to tam přidělat, těžké, je to jak blázen, ale říkám, ale důležité je to, že to je robustní, nebo o velikost by nešlo, ale má to příliš velkou jednučnost, to se to nehodí. Takže to je k tomu spinacímu transformátoru. Jak jsem řekl, ten plošný spoj, ten se vyrobil tak jednorázově, já ho sice mám v iglu, klidně ho můžu někomu, kdyby měl zájem, tak se o to podělím taky, to jako samozřejmě, ale třeba by si ho někdo navrhl takové trošku, jakoby nadizajnoval trošku líp, ale já se přiznávám, že jsem to valil tak, aby to prostě fachčilo s tím, že si s tím pak budu hrát, k čemuž teda jak si nějak dochází. Začal jsem tím, že se podělím, ať
si to třeba někdo může taky vyrobit a trošku se jak pobavit, tak si udělat učenou věc, protože to je něco, co opravdu není jenom na hraní a to funguje, prostě se s tím dá pracovat. Jinak když jsem třeba tady se zabývá tady těma transformátorkama, tak jsem zjistil, nebo těmi jadírkama vůbec, tak jsem zjistil, že jich mám mraky, ale ne všecky se na to samozřejmě hodí, jo, protože i na to snímání toho proudu, jo, co jsem tam ukazoval na tom měniču, že tam mám udělaný vlastně kvůli tomu, abych nemusel mít oddělenou sondu, tak jsem si vlastně oddělil to, že jsem tam dal ferit přes ten vodič, co vede ze střídače, že jo, a tím pádem můžu použít normálně dvoukanálové skvělstvo s obyčejnýma sondama a připojit si to sem a druhou sondu si můžu dát kamkoliv, že jo, nic se neděje. Takže, ale když se vrátil k tomu, některé ty jádra při těch 50 kHz, na kterých to jede, z nich leze šílené paskvil místo toho, co by tam mělo být, takže bacha na to, abyste tam dali leda, co zvono to bude něco okazovat, ale je to velice zkreslený. Ty žlutý třeba to, ty jsou vyhovující, protože to z toho PCčka zdrojete, to se na těch frekvencích tam pohybuje taky, no. Takže ty to jsou dobrý, ty žlutý. Takže to je k těm jádírkům a k tému plošnému spoju. Jinak když někdo dá nějaké komentář tomu, bude něco potřeba detaily ke kterékoliv fázi toho, co jsem tady nakecal, nějaké podrobnosti, všechno, co budu vidět, se rád podělím. Takže jenom tak něco na závěr, jestli o tom někdo něco ví víc, nebo to dělal, má s tím zkušenosti a podělil by se o ně, já bych se rád přiučil a rád bych se dozvěděl o tom víc, takže jestli někdo něco víte, podělte se taky. Darec!